Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 8, prázdný kruh, cvičení 1. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Budeme počítat pyramidy a zopakujeme si jak. Dvě sousední cihličky, když sečteme, tak jejich výsledek, jejich součet napíšeme na cihličku, která leží nad nimi. 0 a 0 rovná se 0. A jdeme pokračovat. 0 a 1 rovná se 1. 1 a 0 rovná se také 1, 0 a 2 rovná se 2. Jdeme na další řadu. 0 a 1. 1, 1 a 1, 2, 1 a 2, 3, hotová další řada a jdeme k vrcholu 1 a 2, 3, 2 a 3 rovná se 5, a nejvyšší kostička, kolik bude mít 3 a 5, rovná se 8. Výborně. Tak celá první pyramida vypočítaná, vy se puste do druhé pyramidy.